Celou dobu jsem to jakoby trošičku tak tajela, tutla, ale měl bych ještě takový nápad, takový koncept a rád bych slyšel váš názor na to. Já jsem neustále o tom přemýšlím a chtěl bych jednou vytvořit krásnou hospodu, hospodu, ne restauraci. A měla by se jmenovat Uhovna. Ráno by se podávalo něco řidčejšího, odpoledne něco pevnějšího. No nebyla by to restaurace buď to pro matky s dětmi. Buď to bych na tvým místě, bych buď to vyměnil doktora, anebo bych si nechal předepsat jiný prášky. To. Jo, vole. A mu dám restauraci, ty vole.